Dobrý den, vážení diváci. Již za pár dní oslavíme přesně 10 let od prvního videa vydaném tady na YouTube kanále Metrobus. Za tu dobu zde bylo spoustu nových sérií či nápadů, za kterými jsme se vydali do všech koutů republiky i celého světa. Což dohromady čítá přes 750 videí. Jako dárek jsme si pro vás přichystali 3 nové série, které vyjdou během týdne. A v pondělí 29. dubna chystáme velký narozeninový stream, na který jste i vyzváni do divadla Kámen. Vysílat začínáme v 18 hodin a usednout do hlediště divadla Kámen s námi můžete i vy. Přihlašovací formulář naleznete dole v popisku. Těšit se na vás budeme my dva i celý tým Metrobusu.